Čaute, já vás vítám u dalšího videa, máme tady moje mateřství, už 9. díl tohleté série a dneska si teda povíme něco o těhotenství a co dělat, když na testu uvidíte dvě čárky. V minulém dílu jsme vlastně probírali, jak otěhotnět a co dělat, když to nejde. A dneska si tady povíme, jak to za začátku udržet, jak to může být těžký a zkrátka projedeme si všechno, co se týče těhotenství. Když si vám teda udělám i takovou malou srovnáčku mých porodů. A teď jsem si vlastně uvědomila, že tohle je poslední sedací video v tomhletom roce. První bodem budou teda příznaky těhotenství, já to vemu teda obecně, budu to číst z článku, který vám hodím dolů do popisku pod video o tom, jaký jsem já měla příznaky, toho vás tady naštěstí ušetřím, ale kdybyste na to chtěli juknout, tak vám dolů do popisku hodím i videjko, jaký jsem vlastně já měla příznaky těhotenství. Takže to vemu tak nějak obecně, nejčastější příznaky těhotenství teda jsou nechuť k jídlu, patří mezi první příznaky těhotenství, bolest v podbříšku a pocit nafouklého břicha. Nenadává reakce na běžné chutě nebo zápachy. Že vám třeba něco smrdí, co vám předtím běžně normálně vonělo. I bolest prsou může signalizovat těhotenství. Bolest během těhotenství avšak bývá výraznější než ta, kterou žena cítí před menstruací. Takže vy ženy, které jste měli normálně před menstruací bolestivý, citlivý prsa, nebo jenom citlivý a jednou je máte takový jakože bolestivý, tak už to něco značí. Ranní nevolnost, utíkejte protest. Nevolnost a pocity na zvracení. Jsem se tady dočetla, že i kdykoliv během dne. Já jsem teda naštěstí nezvracela, ale měla jsem třeba nevolnost ani k večeru. Neustále čurání i ženy, které jsou těhotné teprve několik dní, cítí nutkání k močení mnohem častěji než dříve. Důvodem je zvýšené prokrvení pánve a hromadění tekutin v těle. Dalším příznakem je tady únava, ta i obecně patří k těhotenství. Změny nálad jako možný příznak těhotenství. Implantační krvácení a křeče od 6. do 12. dne. Od oplodnění se vajíčko usazuje v děloze. Toto krvácení je v porovnání s menstruací velmi slabé a trvá pouze 1 až 2 dny. No a pokud je to taková škůlka, která si zaznamenává bazální teplotu a už má tak nějak podezření, tak nemusíš ani valit do lékárny. Protože vysoká bazální teplota taky značí těhotenství a když si teda bazální teplotu zaznamenáváš a máš ji zvýšenou více jak 18 dní, tak jsi pravděpodobně těhotná. No a posledním nejčastějším a nejspolehlivějším příznakem těhotenství je vynechání menstruace. Druhým bodem je, jak se vyznat v těhotenských testech a kdy si ho popřípadě udělat. Všechny ty testy, upřímně, na rovinu vám řeknu, fungují úplně na stejné bázi. Takže jenom jestli si pořídíte test za 70 korun anebo pomalé za 400. Neříkám, ty těhotenské testy, které se řadí tu dražší kategorie, tak jsou daleko citlivější a poznají těhotenství už třeba po pár dnech od početí. Ale co se týče všech těhotenských testů, tak to poznají už v době, kdy vám má buď začít menstruace, anebo až po té vynechané menstruaci. Takže když si uděláte třeba těhotenský test v době, kdy vám má menstruace začít, máte tam slabou čárečku, pak třeba za týden vám vyjde test negativní, tak pravděpodobně se jednalo o zamlčené těhotenství, což je úplně normální, z toho si hlavně nesmíte nic dělat. A nebo vám ta čárečka bude
sílit a bude dál a dál sílit, tak asi budete mít jasno. A hlavně, až tam budou ty dvě čárky, nepanikařit. Na to navazuje třetí bod. A co teda dělat, když máte na testu dvě čárky? Tak jak jsem říkala, hlavně zachovat klid a být trpělivá a čekat. A když teda je ta slabá čárečka, tak čekat, až bude třeba silnější, silnější a silnější. A kdybyste v tuto chvíli šli k doktorovi, tak tam ještě nic nebude vidět, nic nebude ani poznat. Takže k doktorovi se chodí většinou až tak kolo toho 5. a 6. týdne. Dalším bodem je strava v těhotenství a co a proč vynechat. V těhotenství opět článek, ze kterého to budu vypichovat, vám dám do popisku pod video a budu teda nějaké vyhledat. Jdeme na to, takže drogy, alkohol, kouření výrazně ovlivňují vývoj plodu. Potom tady máme nějaké bylinky, takže zase něco vypíchnu. Mezi rizikové bylinky patří například aloe, blín, černý celer, jalovec, majoranka, libeček, skořice, šafran a td. Proto je dobré se bylinkám aspoň v prvním trimestru vyhnout, a to nejen v čaji, ale i v jídle. Pak si tady můžete dočíst, jaký čaj nebo bylinka pomáhá na... Jo, nevolnosti, když třeba nemůžete usnout a tak dále a tak dále. Pitný režim v těhotenství, toho se nebojte, to se můžete i prolívat. Co se týče zeleného čaje a kávy, neměly by ublížit 2-3 šálky kávy s vlekem denně. Opět zase je to nadměrné množství. Co se týče léků, paralén a tak dále, to na co jste byla předtím normálně zvyklá, tak poradit se s lékařem, samozřejmě. Vitamíny a minerální látky v těhotenství. Obecně jeste to, na co máte chuť, protože když vlastně tělu nebo miminku, protože mu plodu bude něco chybět, tak si o to řekne. A kyselina listová je jasná, pokud jste ubrala, berte ji dál, až se vám potvrdí těhotenství na 100%, tak si kupte nějaké vitamíny protihotné. Já bych to tady sjela teda dolů. Co nejíst v těhotenství? Tak je výrobky z nepasterizovaného mléka, syrové maso, ryby, syrové vejce. Co jíst v těhotenství? Vápník, cholin, vitamin B8, vláknina, omega-3 masné kyseliny. Jak se říká, těhotenství není nemoc a tak není sebemenší důvod vynechání z jídelníčku potraviny, které milujete. Pokud se budete stravovat s nejlepším vědomím a svědomím a nebudete to s žádnou potravinou příliš přehánět, budete se mít vy i vaše miminko nejlépe na světě. A když na něco zapomenete, tělo si to nakonec samo řekne. Takže to by bylo asi tak tomu, co jíst a nejíst v těhotenství. No a posledním, 5. bodem je pohyb v těhotenství. Co se týče cvičení, budu se teďka bavit o fakt hodně velké fyzické zátěži. Když třeba zvedáte činky, posilujete v posilovně, nebo zvedáte takový ty závaží na těch nohou, nebo pomocí nohou, prostě různý strojí, běh, já nevím co všechno, toto všecko může způsobit potrat, takže s těma činnostma přestaňte už vlastně v době, kdy plánujete nějaké těhotenství. A taky pokud máte práci, kde je nějaká vyšší fyzická aktivita, tak běžte na neschopenku, protože se může stát, že taky potratíte. Takže na to fakt pozor. A mám tady ještě takový malý bonus, srovnání mých dvou těhotenství. Budu to brát po trimestru, co se týče prvního trimestru, tady to bylo totožný, akorát v druhém těhotenství jsem měla na začátku trošku jiný příznaky. Co se týče druhého trimestru, tady to bylo téměř totožný, akorát ke konci druhého trimestru v druhém těhotenství jsem měla už pálení žáhy, bolest zad a
břicho bylo teda větší, pochopitelně, že jo, když tam byly dva. A co se týče třetího trimestru, tak v prvním těhotenství tady je to už skoro nesrovnatelný, protože vlastně u druhého těhotenství jsem měla de facto to, co jsem měla předtím. Zkrátka v tom prvním těhotenství ve třetím trimestru, tak už jsem měla v druhém těhotenství už v druhém trimestru. Doufám, že to říkám nějak srozumitelně. A co se týče třetího trimestru v druhém těhotenství, tak tam jsem to nedotáhla do konce, takže jo, berte to tak. Kdybych to měla úplně shrnout, který těhotenství pro mě bylo snazší, tak to první. Takže to jenom tak ještě k porovnání mých těhotenství. A to už by bylo teda pro tohleto video všechno. Takže já děkuji, že jste dokoukali až do konce. Budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Vy se mějte zatím krásně. A čaute.